Chudáci porůdci. Každopádně pro mě teď přichází jméno, přiznám se, které není úplně známé, o to víc vám budu držet palce, protože z Brna přichází taneční soubor, který se jmenuje Karolka, s choreografií Mary. Dovídám se o nich, že kromě přichází z Brna, tak také postupně se to zaměření na countrykance vyvíjelo, takže oni nebyli hned od začátku countrysky, vznikly prý v roce 2000 a jejich tanečníky jsou děti od 4 do, mám tady otazník, takže vlastně tam můžete v Brně country tancovat klidně celý život. A doufám, že vy nám ukážete, jak se má country tancovat nejenom v Brně. Prosím ještě jednou potlesk pro taneční soubor Karolka Brno. Hello.